Novým mistrem České republiky mezi juniory. V 10 boji se stal Fanda Doubek, tak jak se to dnes bude hodnotit? Celkově to hodnotím docela záporně, protože se mi vlastně povedly jenom 2 disciplíny, na které jsem měl. Jinak to bylo všechno pod osobák a měl jsem natrénováno a mrzí mě, že to nevyšlo. Pokud se nepletu, tak těch osobáků tam bylo více, byly tam 4, stovka, 400 a také obě vrhačské disciplíny, disk a oštěp, tak alespoň ty to vás potěšily? Jo, ty na mě potěšily určitě, stovka trošku mě mrzí, že nám fouklo proti a že ta startovní reakce nebyla taková, jaká by měla být a mělo to být 10.90 a 1.02, no. Čtvrtka, s tou jsem spokojený, když jsem to rozběhl hrozně rychle a potom jsem skapal na těch posledních 100 metrů, ale jinak myslím, že paráda. Ty zbylé disciplíny, proč se nevyvedly? Ty zbylé, na teď se sám trošku zkazily počasí, na dálce mě trošku mrzí, nám neotočili sektor, když chlapům ho otočili a měl jsem natrénováno a mrzí mě, že jsem to neprodal. Vy jste letos šel už jeden desetiboj, kdy jste se zařadil na 4. místo v historických českých juniorských tabulkách, tak koukáte na to, chtěl byste se třeba ještě posunout? Určitě bych se chtěl posunout, mám vlastně ještě jeden rok na to se zlepšit a věřím, že to vylepším. Děkuju moc a gratuluju. Taky děkuju.